Chtěl bych se trošku zamyslet nad postavením nemocného člověka v naší společnosti. Donutilo mě k tomu nedávné zamítnutí nepřípustnosti toho, že člověk, pokud neonemocní, nemá první 3 dny nárok na nemocenskou. Už teď, pokud člověk onemocní, tak dávky, které dostává, jsou tak nízké, že mu to může přinést obrovské existenční problémy. Sám mám ve svém okolí člověka, který onemocněl asi na 1,5 měsíce a málem přišel o dům, protože z nemocenské nemohl splácet hypotéku. Lidé, kteří tyto zákony a předpisy prosazují, si neuvědomují, nebo si nechtějí uvědomit, že si do budoucna vyrábí obrovskou armádu invalidních důchodců, kdy náklady na jejich léčení budou nesrovnatelně vyšší než náklady na 14 dnů nemocenské, pokud človíček chřipku nebo angínu vyléčí a doléčí v reálné době, kdy tuto nemoci u něj proniknou. Současný v uvozovkách systém totiž človíčka nutí tyto lehčí nemoci přecházet, což má za následek jednak to, že tyto nemoci dál šíří mezi ostatní, a jednak to, že si do budoucna zakládá na mnohem vážnější choroby. Další věcí je to, že nás ve velké většině poctivé líčky tito lidé považují a priori za simulanty. Tady by možná stála za to hromadná žaloba občanů pro urážku na cti, protože i kdyby existoval jen jeden člověk, který marodí odůvodněně, tak je takovýto přístup k němu nepřípustný a protizákonný. Dalším důvodem, pro který se možná tyto nařízení a zákony kolem nemocnosti zavádějí, je možnost, která je tak hrůzná, že se příčí tomu, aby tomu člověku věřil. Co když naši vládcové uvažují nad tím, že prostě v budoucnu, až se ty přechozené lehčí nemoci projeví vážnějšími zdravotními problémy, tak lidi nebudou mít na to, aby se léčili a jednoduše vymřou. Pak by se vlastně zabili 2 mouchy jednou ranou. Nemocný by byl mrtvý a ještě by se ušetřilo na důchodech. Je to strašná myšlenka, ale vzhledem k tomu, že se dnešní společnost staví k obyčejnému člověku, není až tak nepředstavitelná. Ono, pokud počítáme, že by se ty vážnější následky neléčených lehčích nemocí projevily někdy po 50, kdy už člověk pomalu ztrácí výkonnost a je pro zaměstnavatele neatraktivní, dejme tomu, že do 5 let by dotyčný zemřel, pak by nebral ani nemocenskou, ani dávky v nemocnosti, ani důchod. Skvělá příležitost, jak ušetřit.